Dobrý den, přátelé. Je minutu po šesté, 348. den roku a dokonce zbývá už jenom 17 dní. To znamená, že je čtvrtek 14. prosince. A 14. prosince mají svátek Lídie, což je líbivé jméno zajímavého znění. Hodí se pro každou ženu, která umí být svá a umí si vychutnat všechny barvy světa. Lidie je totiž v křesťanské tradici také patronkou barvířů. Ženské křesní jméno Lídie má mnoho matečních podob, jde také o jména Lidie a nebo Lídia, v různé kombinaci měkkých a tvrdých i a používá se snad ve všech evropských jazycích, kde foneticky zní prakticky stejně. Ženské křesní jméno Lidie pochází z řečtiny – O variantách u nás používaných jsem už mluvil. Jméno je spojeno s částí západního pobřeží Malé Ázie, která se označuje právě Lídie. Překládáme ho tedy jako žena pocházející z Lídie či žena původem z Lídie. Lídii je prý u nás 2152, takže má být na 310. místě, přičemž věkový průměr je, jak praví posledně známé statistiky, 63 let. A pokud pojedete na Hlučínsko a budete mít štěstí, tak jich tam potkáte nejvíc. A spolu s Lidiemi dnes slaví také Lívie, Bertoldové a Bertramové. A pozor, přátelé, dnes je den opic. Od opic přejdeme k malému historickému okénku. V roce 1287 se provalila nizozemská mořská hráz Zúderze a voda smetla vesnice a vyžádala si desítky tisíc životů. V roce 1567 se narodil Jindřich Matyáš Turn, jedna z vůčích osobností českého stavovského povstání. A totéž se přihodilo v roce 1854 Vojtěchu Hinajsovi. V roce 1900 německý fyzik Max Planck zveřejnil svoji teorii záření černého tělesa. A 14. prosince 1911 dobil Roald Amundsen jižní pól. V roce 1935, 14. prosince, pro nemoc abdikoval prezident Tomáš Garik Masaryk. Už jsem tu měl dvě narození a přidám třetí. Roku 1939 se narodil herec Josef Abraham. V roce 1944 se v Praze sešel výbor pro osvobození národů Ruska a vydal pražský manifest. Stalo se tak za předsednictví generála Andreje Vlasova. A členy předsednictva se stali lékař a šachista profesor Bohatyrčuk za Ukrajinskou národní radu, generálmajor Truchin, generálmajor Matyškin, generálmajor profesor Zakutný, generál Želenkov, Balabin a profesoři Budzilovič a Rudněv. Na úvodní zasedání byl pozván také Heinrich Himmler, ale na Hitlerův pokyn se ho nezúčastnil. Jako hlavní řečníci vystoupili K.H. Frank a generál Vlasov. Z toho plyne, že to byla mimořádně vypečená organizace, ovšem je mi zcela jasné, že našim dnešním moci pánů musí být nesmírně sympatická. A pojďme dál. Roku 1946 se Mezinárodní organizace práce stala specializovanou organizací OSN se sídlem v Ženevě. A ještě jedno narození tu mám. 14. prosince 1946 se narodila britská herečka, režisérka, skladatelka a zpěvačka Jane Birkinová. No a roku 1995 byla v Paříži podepsána mírová smlouva ukončující boje v Bosně a Hercegovině. Tím jsme se dostali na konec dnešního úvodu. Vlastně ještě ne, ještě bych měl přinést pranostiku pro dnešek, jenže žádná není. Tak ten úvod doplním o teplotní rekordy. V roce 1840 byla pěkná zima 20,1C, ovšem v roce 1989 bylo na to, že byla polovina prosince teploučko plus 13C. Tak. A teď už je úvod definitivně za námi, a monitor se vydává na svou pouť mediálním prostorem. Hned úvodem se prostřednictvím vzhledu RU podíváme na něco, co se týká jaderného paliva do atomových elektráren. Jaké budou důsledky odmínnutí ruského jaderného paliva ze strany USA? Vzdát se ruského jaderného paliva je pro USA mnohem těžší než vzdát se ropy. USA plánují zakázat dovoz ruského uranu na příštích 20 let. USA jsou přitom nyní plně závislé na dovozu jaderného paliva. Odborníci se domnívají, že důsledky takového embarga pro jaderný tech mohou být ještě závažnější než pro světový tech s ropou. Návrh zákona o zákazu dovozu nízkoobohaceného uranu ruského původu do roku 2040 schválila sněmovna reprezentantů amerického kongresu, informují tiskové agentury. Návrh zákona navrhuje zakázat nákup uranu, který byl vyroben v Rusku nebo některou ze společností registrovaných v Rusku. Hlavní bod návrhu zákona je však jiný. Navrhuje se v něm upřesnit možnost zrušení zákazu, pokud nebudou nalezeny jiné zdroje dodávek nebo v zájmu národních zájmů Spojených států. To může učinit společně americký minister energetiky v koordinaci s ministrem zahraničí a ministrem obchodu. Kromě toho bude v moci americké ministerstvo energetiky vydávat povolení k dovozu ruského uranu v množstvích povolených podle současných amerických zákonů. Pokud bude tento zákon přijat, nejvíce tím utrpí samotné státy. Rusko je konec konců stále rozhodujícím dodavatelem jaderného paliva do Spojených států a na světový trh. Pokud USA takto náhle zasáhnou do jaderného sektoru, budou důsledky závažnější a složitější než důsledky pro světový trh s ropou po uvalení ropných sankcí. Jaderný trh je více orientován na dlouhodobé kontrakty než trh s ropou. Kromě toho je jaderný sektor více koncentrovaný a to je problém. Rusko kontroluje 11 až 12 celkové světové produkční kapacity na světovém trhu s ropou a na trhu se službami v oblasti obohacování uranu mu patří více než 40 Pro trh s jaderným palivem to může být hra se zcela nepředvídatelnými důsledky, především pro samotný americký trh uvedl Sergej Kondratěv, zástupce vedoucího ekonomického oddělení Institutu energetiky a financí. Kdysi byly Spojené státy lídrem v jaderné energetice a spolu se Sovětským svazem kontrolovali většinu obohacování uranu a výroby jaderného paliva. Situace je však již dlouho jiná. Světová jaderná asociace odhaduje, že k provozu amerických jaderných reaktorů je ročně zapotřebí 17 000 tun uranu, ale jeho produkce ve Spojených státech v loňském roce činila méně než 100 tun. V USA zůstává v provozu pouze jeden závod na obohacování uranu v Novém Mexiku, který patří Evropskému konzorciu Urenko z Velké Británie, Německa a Nizozemska. Všechny suroviny se dovážejí. USA musí dovážet palivo zejména od společnosti Urenko, která do USA dodává palivo z evropských závodů, a od Rosatomu. Podle odborníka povede snaha omezit tak významného hráče na jaderném trhu, jakým je Rusko, nevyhnutelně ke zvýšení nákladů a cen paliva na celém světě, přičemž nejvíce na to doplatí američtí spotřebitelé. Může nastat podobná situace jako na trhu s ropou, kdy se ruská ropa začala po uvalení sankcích prodávat se slevou. Nový spotřebitel bude uzavírat smlouvy na dodávky ruského jaderného paliva se slevou, ale protože ceny ve světě velmi vážně porostou, bude naše palivo i se slevou dražší než ceny, které máme nyní. Ve skutečnosti na tyto sankce doplatí americký spotřebitel, který zaplatí nejvyšší cenu, tvrdí Kondratěv. Zároveň je nepravděpodobné, že by na rozdíl od trhu s ropou na trhu s jaderným palivem existovali zprostředkovatelé, obchodníci, kteří budou ruské jaderné palivo přeprodávat americkým společnostem. Jedná se o jiný trh, kde je obtížné provádět obchodní aktivity. Vzhledem k rozsahu amerického trhu se budou prohánět po celém trhu a snažit se najít jiné dodavatele. V tuto chvíli to vypadá jako téměř nemožný úkol. Je to proto, že dodávky paliv jsou předmětem dlouhodobých smluv na desítky let. Myslím, že bude velmi obtížné najít na trhu spotřebitele, kteří budou ochotni převé své objemy na Američany. Současná struktura kapacit neznamená možnost volby. Na počátku 90. let minulého století to možné bylo, ale od té doby se mnohé změnilo. V západním světě nyní takový přebytek kapacit neexistuje říká expert Institutu energetiky a financí. Pro Spojené státy je obtížné spoléhat se i na své přátele Evropany. Francie se nyní sama plně nezásobuje a je závislá na dodávka ze stejného Ruska. Pokud francouzské společnosti začnou pracovat pro americký trh, bude to znamenat ještě větší závislost francouzských spotřebitelů na Rusku. Nejsem si jistý, že na to francouzská vláda přistoupí a USA budou na takový scénář připraveny, říká Kondratěv. V azijských zemích ve stejné Indii je opět přítomen Rosatom. Čína má velké vlastní kapacity, ale pro USA bude velmi obtížné se s Pekingem dohodnout. Nevěřím, že dojde k takovému globálnímu přerozdělení, kdy se všichni dohodnou na dodávkách uranu do Spojených států, aby nahradili dodávky z Ruska a vše půjde relativně rychle a podle plánu, říká odborník z oboru. Proto tyto potenciální sankce vypadají spíše jako prvek politického vyjednávání uvnitř Spojených států mezi různými politickými silami – Výrobní společnosti, které ve Spojených státech provozují jaderné elektrárny, obvykle podporují republikány. Demokratická strana má větší šanci získat podporu od společností zabývajících se obnovitelnými zdroji energie. Demokraté se zde pravděpodobně snaží hrát ruskou kartou, což v posledních letech často dělali, a uvalit sankce proti ruskému jadernému průmyslu. Jejich političtí oponenti, aby nebyli obviněni ze sympatí k Rusku, musí často podporovat ta nejbizarnější protiruská opatření. Proto by to potenciálně mohlo vést k tomu, že takové sankce budou přijaty, nevylučuje Sergej Kondratěv. Západ uzná převahu Ruska v oblasti mírového atomu. Nejpravděpodobnější scénář je však následující. Rozhodnutí bude z politických důvodů učiněno na úrovni kongresu, ale pak bude americká administrativa jednat racionálně a tato omezení zmrazí nebo pozastaví. Tento scénář se již nejednou odehrál. Přesto expert nevylučuje, že se v americké administrativě něco pokazí a sankce skutečně vstoupí v platnost. V takovém případě však existuje vysoká pravděpodobnost, že budou po nějaké době, řekněme po roce, pozastaveny. Zvláštností jaderného průmyslu je, že existují velké zásoby jaderného paliva na několik měsíců nebo dokonce let dopředu. A samotné palivo se do reaktorů plní každých několik měsíců. Uvalení sankcí proto nepovede k rychlému uzavření jaderných elektráren v USA, ty budou i nadále nakupovat uskladněné palivo jen za vyšší cenu. A až zásoby dojdou, budou moci americké úřady zákaz dovozu ruského paliva zrušit. Ne náhodou je tato možnost v návrhu zákona jasně uvedena. A jako druhý dnes přichází na řadu Global Research. Yuval Noah Harari diskutuje o vytvoření obrovské třídy zbytečných lidí a co by se s nimi mělo dělat. V letech 2015 a 17 izraelský historik a filozof Yuval Noah Harari diskutoval o tom, jak se vytváří masivní třída zbytečných lidí. Revoluce umělé inteligence začíná vytvářet zbytečnou třídu, řekl. Na otázku, zda jeho kniha z roku 2015 poskytuje nějaká řešení, odpověděl. Nejlepším odhadem, který v současnosti máme, je držet je, tu zbytečnou třídu spokojenou s drogami a počítačovými hrami. V roce 2015 vydal Yuval Noah Harari dvě knihy: Sapiens, stručná historie lidského druhu a Homo Deus, stručná historie zítřka. Dr. John Lennox, renomovaný oxfordský matematik a autor knihy 2084 Umělá inteligence a budoucnost lidstva řekl, že Harari se ho obával kvůli jeho rozsáhlému vlivu. Opravdu je influencer. To, co ve skutečnosti říká, mě znepokojuje spíše kvůli jeho nepřesnosti a jeho čtení historie se mi zdá být poněkud zvláštní, řekl dr. Lennox. V Homodeus řekl doktor Lennox: Harari říká, že existují dva hlavní body programu pro 21. století. První je vyřešit technologický problém lidské smrti. Považuje to za technický problém a technický problém s technickým řešením. A pak za druhé zvýšit lidské štěstí. Zvýšení lidského štěstí. Jeho cílem je, a to je víceméně citát, Proměnit Homo Sapiens v Homo Deus, jinými slovy, proměňte lidi v bohy. Krátce poté, co vydal Homodeus, Deus, Harari na TED Talks pronesl projev založený na jeho další knize Sapiens. Po svém projevu byl Harari požádán, aby rozvedl prohlášení, které učinil ve své knize Sapiens nové třídy a nové třídní boje, stejně jako to udělala průmyslová revoluce a Harari odpověděl. V průmyslové revoluci jsme viděli vytvoření nové třídy městského proletariátu a hodně z politické a sociální historie posledních dvou set let se týkalo toho, co dělat s touto třídou a novými problémy a příležitostmi. Nyní vidíme vytváření nové masivní třídy zbytečných lidí, řekl. S tím, jak se počítače stávají stále lepšími a lepšími ve více a více oborech, existuje jasná možnost, že nás počítače ve většině úkolů překonají a učiní lidi nadbytečnými. A pak bude velkou politickou a ekonomickou otázkou 21. století, k čemu potřebujeme lidi. Nebo alespoň, k čemu potřebujeme tolik lidí. Harari byl poté dotázán, zda jsou v jeho knize odpovědi na tyto otázky, odpověděl. Nejlepší odhad, který v současnosti máme, je udržet je spokojené s drogami a počítačovými hrami. Objasnil, že nepředpovídá budoucnost, ale spíše vytyčuje možnosti. Není to proroctví, před námi vidí nejrůznější možnosti, řekl. Jak to viděl, byly jen dvě možnosti. Obojí by vedlo k obrovskému počtu zbytečných lidí. Řekl: Jednou z možností je vytvoření nové masivní třídy zbytečných lidí. Další možností je rozdělení lidstva do různých biologických kast, přičemž bohatí budou povýšeni na virtuální bohy a chudí budou degradováni na úroveň zbytečných lidí. O něco více než o dva roky později nastoupil do tureckého vysílání TNT The Newsmerks. V popisku videa se ptá: Dosáhneme díky nové technologii a umělé inteligenci téměř nesmrtelnosti, nebo je budoucnost lidstva pochmurná? Tři největší problémy lidstva v 21. století jsou nebezpečí jaderné války. Nebezpečí změny klimatu a nebezpečí, která jsou vlastní převratným technologiím, zejména bioinženýrství a umělé inteligenci, řekl Harari. Nyní získáváme skutečně božské schopnosti tvořit a ničit, stejně jako podle starověkých náboženství, měl Bůh moc tvořit zvířata, rostliny a lidi podle svých přání. Nyní lidstvo v 21. století s bioinženýrstvím a umělou inteligencí získává tuto božskou sílu k inženýrství a výrobě života. Podle Hararyho nebudou hlavními produkty ekonomiky 21. století věci jako textil, vozidla a zbraně. Hlavními produkty budou těla, mozky a mysli. Učíme se navrhovat život, skutečně se povyšujeme na bohy. Není to absolutně jistá technologie, není deterministická a stále s tím můžeme něco udělat, řekl. Pokud si ale nedáme pozor, během příštího století, řekněme do 100 let, můžeme vidět, jak se lidstvo rozděluje na biologické odlitky. Se vzestupem bioinženýrství by mohlo být možné převést ekonomickou nerovnost na biologickou nerovnost a pak uvidíme, jak se lidstvo rozdělí do kast? Znovu se zmínil o vytvoření neužitečné třídy. Revoluce umělé inteligence začíná vytvářet zbytečnou třídu. Vzhledem k tomu, že počítače ve stále více a více úlohách překonávají lidi, je pravděpodobné, že je vytlačí z více a více zaměstnání. A pak je nebezpečí, že budete mít miliony lidí, dokonce miliardy lidí, kteří nemají žádnou ekonomickou hodnotu a proto nemají ani žádnou politickou moc. Pokračovat budeme s vědavcem a komentářem PP Escobara. Moskva v rytmu roku. Rusko nebude iniciovat diplomatický dialog. Pocit ohrožení je v Rusku velmi reálný a diplomatickými kanály byl tento vzkaz američanům předán. A pak náhodně, téměř jako jakoby mimochodem, při setkání s hrdiny Donbasu Putin oznámí, že bude v březnových volbách příštího roku znovu kandidovat na prezidenta. Vzhledem k jeho obrovské popularitě nejméně 80% v celostátním měřítku je jisté, že zůstane u moci až do roku 2030. Vítejte ve VVP 2024. Spousta času na setkání, na sériová setkání s jeho drahým přítelem Xi Jinpingem. Strategické partnerství mezi Ruskem a Čínou, které má na starosti dláždění cesty k multipolaritě, se má rozkývat progresivněji než Emerson, Lake a Palmer v Tarku. V oslnivé, zasněžené Moskvě to byly opojné dny – pro začátek si pojďme vyjmenovat všechny ty ukazatele, které neochotně připouštějí i zvěsila natostánská média. V poloválečné ekonomice panuje výrobní boom. Investice jdou nahoru, nahoru a ještě dál, i s pomocí pochybných ruských oligarchů, kteří už nemohou parkovat své prostředky na západě. Turistika je nahoře a stoupá včetně zástupců čínských turistických skupin a všech a jejich sousedů ze západní, střední a jižní Asie. Dochází k rozmachu vývozu ropy a plynu, protože klienti z EU nadále nakupují plyn přes Turecko nebo k radosti nového dílí ropu přebalenou v Indii. Yuan nahrazuje americký dolar a euro. Vládné substance dovozu, Přičemž souběžně výrobky Made in Turkey nebo Made in China nahrazují evropské. Loni v lednu Mezinárodní měnový fond sázel na to, že ruská ekonomika klesne o 2,3 Nyní tato výspa Ministerstva financí připouští, že ruský HDP zroste o 2,2 ve skutečnosti jsou to 3%, jak tvrdí sám Putin na základě údajů poskytnutých rozlacečkou, jak ji popisuje západní plátek Madame Elvírou Nabiulinou. Za oponou bohaté hostiny. Měl jsem tu čest být součástí klíčových jednání o všem možném od nejnovějších událostí na ukrajinsko-běloruské frontě až po stále ještě tajné špičkové studie o ideálním mechanismu, jak obejít americký dolar při platebním styku. Malá skupina z nás, pozvaná mezinárodním rusofilským hnutím MIR, byla podrobně seznámena s úžasným klášterním komplexem Sretenský, který jeden kůl cool chlapík Larry Johnson označil za jedinečný architektonický skvost, kde lze zažít hmatatelnou přítomnost Boha. Pak následovala nezbytná rituální dlouhá lenošivá večeře s úžasnou kněžnou v nedostišných patriarchových rybnících, moskevském Soho, rozhovor s mladou budoucí generací, která plánuje nový průkopnický think tank v Petrohradě fascinující výstava Rusko ve VDHNK, doplněná čtyřpatrovým podzemním bunkrem postaveným rozatomem, aby upozornila na historii ruského jaderného programu. Ano, jsou zde repliky nadzvukového TU-144, jaderné ponorky K3 Leninský Komsomol a dokonce i Car Bomby. Nemluvě o Gagarinově raketě nasvícené, jako by vystupovala na psychedelickém tripu. Duch Vánoc na rudém náměstí, doplněný kluzištěm a bezpočtem vánočních stromků ze všech ruských regionů vystavených v gumu. Vítejte na skutečném multipolárním pohyblivém svátku. A v době genocidy v každém chytrém telefonu, která se na rozdíl od Hemingwayovy doby před stolety zrovna neodehrává v ponuré a ustrašené Paříži. Dialog na nejvyšší diplomatické úrovni koordinovaný organizací MIR se řídil pravidly Chatham House a můžeme hovořit o neocenitelných informacích, o nich se debatuje a které jsou zveřejňovány. Ale možnost a příslušnost by neměly být odhalovány. To nám umožňuje zdůraznit několik zásadních bodů. Vysocí představitelé ruské diplomacie byli ohromeni zjištěním, že Evropa je mnohem dogmatičtější, než se mnozí domnívali. K obnovení dialogu je zapotřebí nová generace, ale nezdá se, že by to bylo v dohledné době v kurzu. Velvyslanectví by měla fungovat jako prostřednictví, přesto tomu tak není, zejména pokud jde o velvyslanectví USA v Moskvě. Rusko nebude iniciovat diplomatický dialog. Pocit ohrožení je v Rusku velmi reálný. Diplomatické kanály tento vzkaz američanům předali, a to za zavřenými dveřmi. O zbožných přáních takových hasníků, jako je bývalý generální tajemník NATO Anders Fog of War Rasmussen, kteří se chlubí tím, že zablokují Petrohrad od Balckého moře, to je něco, co může skončit velmi špatně. Propast ponížení NATO. Uprostřed toho, co bylo správně popsáno jako suverénně organizované pokrytectví, se objevily záblesky možné jednotlivé intelektuální iniciativy Ruska, globálního jihu a několika dizidentských Američanů a Evropanů, která by mohla nasměrovat kolektivizovaný západ k přijetí multipolarity. Zatím však vládne to, co bylo definováno jako temné modely. Včetně otázky, na kterou stále není odpověď a kterou položil Alistair Krug, anality k trhu zlata, platiny a vzácných zemin, jak to, že Západ tak podléhal loukizmu. Dozvěděli jsme se mnoho o ruské přizpůsobivosti sankcím a posilování národního charakteru paralelně s ekonomikou, takže Nabiulina měla nakonec pravdu. Není divu, že se Rusové cítí sebevědoměji než dříve. Přesto si nedělají iluze, pokud jde o mnohavrstevnou hybridní válku vedenou hegemonem. Rusko musí být potestáno, a to na mnoho generací. Rusové by měli vědět, kde je jejich místo. Toto smýšlení nezmizí. Proto je zapotřebí sjednocené Rusko pod vedením Putina a pravoslavné církve, aby bojovali proti něčemu tak existenčně vážnému. A pak je tu hluboký rozměr speciální vojenské operace. To, co se děje ve stepích Donbasu, je vnímáno i jako duchovní výzva. Takže bylo třeba vyvolat hegelovského ducha, lid jako celek odhodlaný zvítězit, tím spíše nyní, kdy hegemon zcela vyděšeně zírá do propasti kosmického ponížení NATO. Sledem k výše uvedenému není divu, že při každé mé dlouhé procházce uprostřed moskevské noci kolem mě vždy vířila mléčná dráha myšlenek. Pak jsem se zastavil v jedné ze svých oblíbených zahrádek, nalil si poslední vychlazenou vodku a připil na galaktickou multipolaritu. Daleko, ale přesto na dosah. Na řadě je necenzurovaná pravda s něčím, co nás nutně musí strašit ve spaní. Rýsující se digitální gulak. Děsivý plán Evropské unie na digitální ID odhalen. Digitální identita, kterou nám připravila EU, se již v několika zemích začala vydávat, například Rakousko a Švédsko. Další země ji začnou zavádět průběžně během příštího roku. U nás bude vydávána od 1. 7. 2024. Z počátku bude spolu s ID vydávána také klasická kartička, nicméně to potrvá možná tak dva roky. Po jisté době také skončí dobrovolnost, ID bude povinná. EU počítá s tím, že ID bude mít v roce 2030 asi 80 občanů zemí EU. Vydáváno v podstatě nebude jen nejstarším lidem, kteří již mají doživotní doklady. Naopak vydávat se nyní bude dětem již od narození, zřejmě bude časem fungovat i jako náhrada rodného listu. ID bude zahrnovat veškeré informace o každém občanovi, tedy nesrovnatelně víc než běžné doklady. Bude zahrnovat nejen veškeré vaše doklady, občanský průkaz, řídický průkaz, pas, různé členské průkazky a podobně, ale také zdravotní informace, kompletní zdravotní karta, očkovací průkaz. Informace o vzdělání, práci, příbuzných a podobně. A co je nejdůležitější, EID je již vytvořeno tak, aby se dalo napojit na digitální měnu CBDC, proto konaly poslední vlády vše potřebné pro přijetí eura a stávající vláda jej chce dokonce přijmout. ID ve spojení se CBDC a systémem sociálních kreditů, který se již v několika zemích EU, například v Itálii, v Římě a Boloni, v Holandsku, Rakousku či Německu, testuje v podobě měření uhlíkové stopy, bude zejména v případě zrušení hotovosti ideálním nástrojem ovládání mas. To je přesně ta dystopie kterou popsal George Orwell ve svém románu 1984, do kterého se dnes posouváme. Plán Evropské unie zavést systém digitální identifikace ve spojení s digitálním eurem a elektronickou identifikací, tedy EID, vyvolal rozsáhlé obavy o soukromí a vládní kontrolu. Tato komplexní globalistická iniciativa také zahrnuje integraci osobních zdravotních údajů, což zesiluje obavy z eroze osobních svobod jednotlivce. Německý podnikatel a finanční bloger Dominik Kettner vynesl tyto obavy do popředí v podrobném videu, které vehá světlo na potenciální důsledky rýsujícího se digitálního gulagu. Tady je přiloženo video německy s anglickými titulky a zde máme hrubý přepis. Kettner, odborník na obchod s drahými tvrdí, že rozhodnutí Evropského parlamentu zavést digitální ID do roku 2030 je více než jen administrativní změna. Zdůrazňuje ambiciozní rozsah této iniciativy a poznamenává, že do roku 2030 si plán klade za cíl vybavit 80% občanů EU digitální ID. Tento cíl nejen stanovuje jasnou časovou osu, ale také potrhuje obrovský rozsah projektu. Tvrdí, že představuje vážnou hrozbu pro osobní svobodu a mohl by umožnit nepřiměřené restrikce na základě dodržování vládních norem. Tato digitální ID podle Kettnera není jen nástrojem pro identifikaci, ale potenciálním prostředkem pro vládu, aby vykonávala bezprecedentní kontrolu na jednotlivci. Podnikatel rozvádí rizika konzolidace osobních údajů, včetně zdravotních a finančních informací, na jednotné digitální platformě. Obává se, že takový krok by mohl vést ke šmírovacímu státu připomínajícímu dystopický svět popsaný v románu George Orwella 1984. Kettner poukazuje na to, že tato data by byla přístupná nejen úřadům, ale také soukromým společnostem, což by dále rozšířilo rozsah dohledu a kontroly. Kettnerovo video také obsahuje odkazy na další veřejné osobnosti, které vyjádřily obavy ohledně plánu EU na digitální identifikaci. Kettnerův názor také podporují názory dalších významných osobností. Německý ekonom, novinář a spisovatel Ernst Wolf například bije na poplach ohledně kombinovaných důsledků digitální identifikace a digitálního eura a předvídá zesílený mocenský a kontrolní mechanismus. Nigel Farage, bývalý vůdce strany pro Brexit, varuje před systémem podobným čínskému systému sociálnímu kreditu, kde by nekonformita mohla vést k sociální ostrakizaci. Kettner vyjadřuje značné obavy ze zapojení Světové zdravotnické organizace VHO do agendy digitální identifikace. Roli VHO při integraci digitálního ID s mezinárodním očkovacím certifikátem považuje za znepokojivý vývoj, který potenciálně vydláží cestu dalekosáhlému a globálně propojenému systému dohledu. Tato integrace podle Kettnera není jen technologickým pokrokem, ale krokem směrem k všudy přítomné formě globálního monitorování a kontroly, což odráží obavy z orvelovské budoucnosti, kde jsou osobní svobody hluboce ohroženy. Ketner kriticky poukazuje na nedostatečnou pozornost veřejnosti a médií věnovanou rozhodnutí EU o digitální identifikaci. Naznačuje, že tento významný politický posun v tichosti pominul s nedostatečným pokrytím ve sdělovacích prostředcích, což naznačuje znepokojivou absenci veřejné debaty a kontroly záležitosti, která by mohla hluboce ovlivnit svobody občanů. Vyjadřuje také obavy ohledně načasování takových rozhodnutí a poznamenává, že k ním často dochází, když je pozornost veřejnosti odváděna válkami a krizemi. Z tohoto postřehu vyplývá, že kritické politické změny mohou být strategicky načasovány tak, aby se vyhnuli veřejné kontrole a opozici. V ostrém kontrastu s Ketnerovými obavami jsou názory bruselských byrokratů, kteří prosazují kontrolní mechanismus pod rouškou ochrany demokratických hodnot. Ketner dále varuje před potenciálním nebezpečím propojení digitálního ID s digitálním eurem a očkovacími pasy. Považuje to za posun směrem k integrovanému systému, který by dále posílil možnosti vládní kontroly a dohledu daleko za hranicí toho, co by se mohlo na první pohled zdát. Ketner uzavírá své video výzvou k akci a naléhá na diváky, aby byli ostražití vůči tomuto vývoji a aktivně vyjadřovali své obavy. K výše uvedeným obavám přidávám ještě jednu. Téměř stejný systém již využívají v Indii. Tamní ID, nazvané Adhar, mělo být absolutně bezpečným. To tedy tvrdili do doby. Než se nedávno kdo si do databáze naboural a ukradl v údaje z ID desítek milionů indických občanů, včetně přístupových kódů. A to velmi detailních údajů, včetně těch zdravotních, jejich adresy, telefony a e-maily. A i tyto údaje jsou součástí ID. Zcela jistě znáte řečení, když dva dělají totéž, není to totéž. A proto tu máme včerejší slovenský blok, který kopce. Tusk dnes v Polsku porušil zásady právního státu, ale EU mlčí. Ještě před složením premiérské přísahy podepsal Tusk dekrety, kterými propustil šéfy důležitých protikorupčních a spravodajských služeb. Odvolání nominantů předchozí vlády vstoupilo v platnost i hned po Tuskově přísaze. Tak byly dnes, bez zásahu prezidenta či parlamentu, odvolání šéfové úřadu vnitřní bezpečnosti, něco jako SIS, protikorupčního úřadu, něco jako speciální prokuratura, ANAKA, civilní rozvědky, vojenské spravodajské služby a kontrarozvědky. Parlamentní komise pro spravodajské služby v níž má tu většinu rozhodnutí nového proevropského premiéra schválila. V polském sejmu neproběhl žádný legislativní postup týkající se personálních změn, a to ani žádný, ani mimořádný. Evropská unie, Evropská komise a Evropský parlament mlčí. Předstírají, že se v Polsku nestalo nic nezákonného, neslučitelného se zásadami demokracie a hodnotami na nich je EU založena. Změny, které jsou na Slovensku v Evropském parlamentu přirovnávány k rozvracení právního státu, i jsou v Polsku přijímány. Proč tak odlišný metr? Jednoduše proto, že lebo Fico. Fico svým kritickým postojem k západu, k politice USA, EU a NATO, například ve vztahu k Ukrajině, děsí a provokuje ty, kteří jsou na západě u moci. Příkladný euroatlantický kolaborant Donald Tusk jim naopak dělá radost. A tak, i když se oba dopustí stejných lumpáren, Fico jako cizí a zlobivý chlapec bude potrestán, ale Tusk jako zlobivý, ale náš chlapec se setká s pochopením a podporou. Tak to chodí v koloniálním světě. Kolaborující náčelníci porobených kmenů sbírají léna a šrotovné a nespolehlivé místní náčelníky spůrných kmenů čeká řádně přísná trestná výprava. Musíme se podívat k hranicím ubergu, jestli tam už nepochodují trestná komanda z Bruselu na pochodu k Petržalce. S dalším příspěvkem je tu i nadhled live. Vše špatně, takže dobře, jak tvrdí Fiala. Vládní opatření začínají na občany negativně dopadat už nyní. Končí jedna firma za druhou, přičemž k zásadním rozhodnutím stačí vystavení záloh na elektřinu na příští rok. Nárůst není zdaleka 70%, ale často je až trojnásobný vůči letošním cenám, což vede k přehodnocování přístupu k podnikání v České republice. Silné firmy schopné přesunu odchází do zahraničí, ostatní boj s energiemi a neschopností vlády ukončují a zavírají provozovny. Výše uvedené se týká jak výrobního odvětví, tak i dalších článků v řetězci vedoucím ke konečnému zákazníkovi. S tímto se samozřejmě začne zvyšovat nezaměstnanost, snižovat schopnost obyvatelstva platit své poplatky, nájmy, uspokojovat často i jen základní životní potřeby. O blížící se katastrofě pro seniory hovoříme již déle. Týká se to i těch žijících v různých domovech důchodců. Pobyty v nich jsou totiž natolik drahé, že stávajícím důchodcům musí jejich potomci minimálně stejnou částku přispívat. Jde reálně o solidní byzny se stářím, dotýkajícím se jak starých spolupčanů, tak i jejich příbuzných. Životní náklady mimo tyto ústavy jsou levnější, nicméně potřebná placená péče většinou svou drahotou dokáže narušit rozpočet celé rodiny. Problémem je, že jediným východiskem je jakýsi vejminek využívaný po staletí, kdy rodiče obývají menší část domu a mladí v uvozovkách mladí tu zbývající. Nicméně kolik existujících dvougeneračních domů to umožňuje? O bytech ani nehovoříme. U zbývající populace se dá předpokládat, že situaci se skřípěním zubů zvládne. Jenže, mimo rostoucích cen čehokoliv, včetně nákladů na bydlení, které dosahují i 60 z celkové režie života, a to nepočítáme hypotéky a spotřebitelské úvěry, které mohou občany zatěžovat svými splátkami a nesmyslně nahoru jdoucími úroky natolik, že na jídlo, dopravu a ošacení už nezbývá skoro nic. Tu máme vysokou inflaci. Tu se sice podařilo srazit na hodnotu kolem 8%, nicméně od ledna 2024 pravděpodobně skokově vyskočí. Vývoj je natolik bouřlivý, a před covidem naprosto nepředvídatelný, že osočovat Čechy z lehkomyslnosti při cestě za svým bydlením, kdy si mladé rodiny brali hypotéky, aniž by předpokládali skok v úrocích do neuvěřitelných výšin a naprosto nesmyslná rozhodnutí ve sféře cen elektřiny a plynu by bylo příliš jednoduché. Při zakoupení domu či bytu, momentálně extrémně předražených, měli tehdejší zájemci rozpočty připravené na stav platný v době zjednávání úvěrů a hypoték v celku dobře a s ohledem na dlouhodobý vývoj na trhu. O to větší šok přišel právě díky připravené pasti v podobě covidové hysterie, kterou vláda Andreje Babiše neodmítnula a doteď nás stojí miliardy měsíčně. Následně začala úřadovat fialová vláda. Jak? To vnímáme všichni. Petr Fiala před volbami vydával signály o nezvyšování daní, rostoucích důchodech, vyrovnaném rozpočtu. Nic z toho a plno dalšího není pravdou. Přiznejme si, že několik posledních premiérů převzalo zemi v nepříliš dobrém stavu. Posledních 34 let plundrování národního hospodářství má své dopady a průvodní jevy. Bohužel politika u nás, ale i jinde, není o dobré zprávě svěřené země. Jestliže západem nenáviděný Putin dokázal Ruské federaci vrátit hrdost a prosperitu, schopnost být dostatečnou protiváhou Spojeným státům, Velké Británii a Evropské unii, pak propad západních ekonomik v mnohem závislých na ruském nerostném bohatství nabírá neuvěřitelných rozměrů. Naše přidání se k USA, o kterých všichni víme, že fungují na principu shodném s tím, které vidíme u klíšťat přisátých ke svým hostitelům, či propojení s německou ekonomikou, jejíž jakýkoliv výkyv několikanásobně vnímáme i my. Odevzdání naší vody a obchodu s potravinami zahraničním majitelům a nepochopitelným obchodováním s českou energií na Lipské burze – to vše se projevuje na životu u nás. Ani jeden politický subjekt, možná s výjimkou SPD, který se dostal do parlamentu či do vlády, není ochoten něco na tom změnit. Jestliže poslední tři vlády nezastavili výprodej země a platí to i pro babiše, pak nečekejme, že se situace obrátí. Naopak Fiala zvýšil otáčky. Občané České republiky jsou pro něj pouze zdrojem příjmů k uspokojování vlastních zájmů a ideologických zvěrstev. Dotování Ukrajiny, zavedení Green Dealu postaveném na smyšlených klimatických změnách, nákup vícenásobně předražené výbavy pro nefunkční armádu, přičem strategie je co nejvíce utratit a tak, aby za nechty aktérů obchodu zbylo co nejvíce. Pokračující neschopnost zastavit nenasytnost zahraničních obchodních řetězců, výrobců a obchodníků s energiemi, také udržet při životě lehkoživky z politického neziskového sektoru, případně plno dalších ukázek porcování ztrátového hospodaření státu, musí někdo zaplatit. Že už nemáme z čeho, nikoho nezajímá. A to asi ani netušíte, že se v podnikatelském prostředí vrátili devadesátky a dochází ke kradení firem, vybírání účtů a majetku. Jména jako Peter, Horáček a pár dalších jsou opět na scéně. Jen to dělají rafinovaněji a přes navrátivší se bílé koně. Také se vrátily praktiky neplacení faktur subdodavatelům, v čemž vynikají kolosy, jako je BAK, potichu se přešlapuje kolem metrostavu a dalších velkých společností. A opět v tom jedou i státní úředníci, notáři, insolvenční správci i exekutoři a přispívají k tomu špatné zákony. ODS v tomto nikdy nesklamala. Opět se vytváří prostředí kmotrů a s nimi spolupracujících politických špiček slavit příchod nového roku bude tentokrát ironickou událostí. Není totiž na co se těšit. Každý další rok je totiž horší a horší. Gauneři z pěti koalice vědí, že co neukradnou nyní, k tomu už se příště nedostanou. Za prvé nebudou u moci, i když se budou pomocí korespondenčních lístků zlegalizovaných ve volbách hodně snažit, za druhé už nebude co ukrást. A dle toho jejich vládnutí vypadá. I když to, že se chce do vysoké politiky vrátit, kalousek naznačuje, že tu ještě nějaký zdroj k zbohatnutí existuje. Buďme ve střehu, jaké překvapení nás zase čeká. Že nebude hezké, to je jisté. Kde si jsem četl, dokonce snad na mainstreamu, že korporace odsávají z Česka miliardy skrze fígle s převodními cenami. To vám řeknu, to je objev hodný Kolumba. Na dividendách, tedy podílech na zdaněném zisku, prý letos odvedou firmy z Česka do zahraničí opět přes 300 miliard korun. A další miliardy ročně ale odsávají nadnárodní korporace do ciziny i skrze tzv. převodní ceny, kdy svým českým firmám prodávají zboží nebo poskytují poradenství a licence třeba v oblasti informačních technologií za účelově přemeštěné ceny. Bývá zatím snaha o daňovou optimalizaci, to potvrzuje finanční zpráva, podle níž takových nelegálních praktik letos přibylo. Mluvčí finanční zprávy Tomáš Weiss řekl, že častěji se setkáváme s vytvářením účelových struktur a řetězců mezi spojenými osobami, a to typicky u reklamy a umělého navyšování jejich cen. Také častěji řešíme složité kauzy s optimalizačními schématy cílícími na vyvádění zisku z České republiky prostřednictvím převodu nehmotného majetku a zpětného licencování. Za loňský rok zpráva doměřila korporacím kvůli převodním cenám na dani z příjmů více než miliardu korun. Podle expertů se to však takto bez odvedené daně vyvádějí z Česka násobně vyšší objemy peněz. Co k tomu dodat? Kolonie se diví. A tak si tu žijeme už od devadesátek, ale že se ta privatizace Klauzovi a nejen jemu podařila. To se fakt prominentním nestranníkům a exkomoušům povedlo. A to jsem tady na rádiu slyšel lídra kandidátky SPD, že by ještě zprivatizoval české dráhy a vůbec všecko, co zbylo, i když už toho moc není. Stát prý hospodařit neumí a nemá co vlastnit firmy. Tak určitě. Podívejme se třeba na takový ČES, české dráhy, Všeobecnou zdravotní pojišťovnu a další, tak říkají, strategická odvětví a nakonec i ten budvar. Tohle všechno a spousta dalšího se dá ještě privatizovat. Rozuměj rozkrást. Všechno jsou to přece zbytečné firmy, kterým by bylo lépe v soukromém vlastnictví než v rukou státu, který s nimi neumí ani pořádně nakládat. Znovu opakuj, tak určitě. Všichni to přece vidíme a všem je nám jasné, že jim bude v soukromých rukách líp, zejména když ty ruce budou od někud spoza hranic této země. Omyl. Těm soukromým rukám bude líp. Zvlášť když to zafunguje a bude fungovat jako například Veolia. Vodu prodáme a o trubky se postará stát. Ale jen tak na ok se vrátím k těm českým drahám a srovnáním například s Leo Expressem nebo RegioJetem. Docela chápu, že těm dvěma posledním jmenovaným to celkem jde. Někdo jiný, rozuměj stát, se postará o infrastrukturu a jezdit na nejlukrativnějších trasách, to je přece fajn. Jen bych je chtěl vidět jezdit lokálkou na tratích z Roudnice do Vraškova či z Kralup do Velvar a abych byl ještě přesnější, tak z Horní do Dolní a zpět. A jen tak mimochodem, nějak často čtu stížnosti na Jančův Regiojet. Je to jen náhoda. To není o tom, že stát neumí tuhle floskuly, nechci všichni ti mudrcové vetknout za klobouk. To je jen o tom, jakí lidé ten, který podnik vedou a jak fungují kontrolní mechanizmy. Jen tak maně si vzpomínám, že Fiala před volbami tvrdil, že ví jak na to a opravdu to vyřešil a ztráty ve státní kase nahradil tím, že bezskrupulózně okradl důchodce o zákonné valorizace a v příštím roce naplní svůj balíček tím, že okrade zbytek občanů. Jo, hold, kdo umí, ten umí. Ale v téhle zemi je přece zvykem zabít i slepici, která nese zlatá vejce, protože nějaký hňub, jakýmsi nedopatřením dosazený na post krmiče, místo aby ji nasypal, si ocipe a nikoho to nezajímá. Co, milí voliči? A protože se přiblížil závěr dnešního monitoru, tak jsem si nechal nakonec komentář Štěpána Chába, ze kterého, po tom, co jste slyšeli doposud, alespoň já to tak cítím, týchá kus lidství. Ten komentář má titulek a nedělám z nich anarchisty. Synáčka baví vymýšlet vtipy. To takhle jdeme z nádraží cestou z Lidovky, učí se na trubku, peší, že by psa nevyhnal. Synáček je zamlklý, jde před námi, najednou se zastaví a že nám řekne vtip a tak povídá. Bydlí spolu dva ohně. Ráno vstávají, jeden jde do práce a druhý mu říká co tak chcíple. A zase se odločil. Jde před námi a za pár minut zase, že nám řekne vtip. Přijde kluk zvenku, celý zmoklý. Táta na něj koukne a povídá, kolikrát jsem ti říkal, že nemáš chodit domů zlitej. Po čase za mnou přišel a povídá, že má pro mě jeden sprostý. Tak jsem s ním já na to. Vyšel z něho takový sofistikovaný vtip s ocasem stojí Čech a bičuje koně. Když už je zbičování celý utahaný, řekne vedle stojícímu anglosasovi. Angličané, pojď bičovat. Na to angličan odevzdaně řekne byč. Vtip s ocasem. Jeho vtipnost člověku dojde až v okamžiku, kdy zatápí v lázenských kamnech a myšlenky mu samovolně táhnou hlavou, jako se to stalo mně. Vyprávím synáčkovi ovšem, je mu deset a už chytil tu tradiční českou patinu nespokojeného kverulanta, kdy na adresu politiků trousí jen poznámky, máme to tu krásné, jen ty politiky máme neuvěřitelně pitomé a blbé a snad až navedené. Často, když dopíšu komentář, běžím domů a vyprávím o něm své krásné a moudré paní. Co zase ty naše vyhaslé duše, kde provedly a co to pro nás znamená. A dohadujeme se o tom, sekáme argumenty a lomíme rukama, jak babky na pavlači, a u toho nás poslouchají ratolesti. Odboj, normální odboj, tohleto. Až si někdy říkám, abych z nich takovým přístupem nevychoval anarchisty, kteří si ničeho neváží, ale ne. Pak je tu druhá stránka věcí, taková ta, kdy je učím lásce k vlasti. Och, zní to na bubřele. Jako kdybych jim do krupicové kaše místo skořice sypal na staruhané mémorové pomníky našich velikánů, ale kdeže? Stačí si povídat, ukazovat a mluvit o tom. Za tu dobu, jemu deset let, druhému osm, jsme probrali českou historii od přemyslovců až po náš vstup do Unie. Jen tak, když si vzpomenu na nějaký detail z historie, už to do nich sypu a maluju to jako Josef Lada ty své obrázky české krajiny. Nebo stačí jít kolem nějakého pomníku, památníku, zkrátka minout nějaký ten memor a už jsem k nezastavení. Nedávno před zkouškami jsme míjeli pomník do armějicům. A to já, hned lehci z historie, která to vzala od Stalingradu až po Osvětím, chvíli se zdržela v Gulagu a v Číně a než by se jde nadál, už jsme měli spoždění a ke zkouškám sprintovali. A nenechám je vlčet. Už roky, co ta nedochůčata začala chodit, chodíme po přírodě, děláme potůčky, sbíráme houby, děláme domečky pro skřítky, ale na to už je moc neužije, stárnou mi. Na každé výpravě mám igelitku, do které sbíráme bordel, co nedorostlí jedinci naší společnosti vyhazují kolem silnic nebo do lesů a poznáváme přírodu. Stromy, brouky, květenu. Ale i tam jde vytvořit sněhuláka s dostatečně bojovným výrazem. Na zahrádce dřou jako barevní, hádáme se o tom, co kde poroste, co tam rozhodně neporoste, a už tři roky plánujeme, kde budou i slepice. Teď bych je rád zavedl do tajů výpočetní techniky. S umělou inteligencí se setkali. Nebráním jim ani v poznání virtuální reality. Je to zajímavé, bude to jejich svět. Zároveň jim říkám o rizicích, o nebezpečenstvích, která to sebou nese. Nemám nijak potřebuje udržovat v prvobytně pospolné nevědomosti v zácviku. Musí vědět proti čemu, případně s čím v ruce bojovat. Jen nevím, jak jim ukázat svět programování, svět zítřka. Protože jako člověk včerejška a trochu možná ještě dneška, je mi ten kosmírný jazyk počítačů trochu vzálený. To znamená, že mu kolové rozumím. A tak si tak říkám, co z nich pro tu společnost vychovávám. Cynika. Rozhodně. Věčného kverulanta. Každopádně i člověka, který tuší a ví, proč a proti čemu kveruluje. Modlím se za to. Snad i humoristů, který tu existenci bude umět a chtít vošvejkovat k nepoznání. Doufám. Snad je tohle lepší investice, než jakákoliv jiná. Hodina uběhla jako nic, a tudíž se čas dnes vyhrazený studiu Kalich završil, takže se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání v pondělí, ovšem dáli bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. nashledanou.